Tak zdravím vás lidi u svého druhého videa, který se bude soustředit spíš na trochu větší detaily o těch baterkách do toho akunářadí. Tohoto video slouží ne pro lajky, spíš pro lidi, kteří to myslí vážně a chtějí, potřebují, já nevím, mají třeba starou vrtačku a chtějí do ní dát novou baterku, ale z nějakého důvodu jim to nejede a tak dále. Takže zpočátku je potřeba si uvědomit napětí baterie. Například tahle ta má 10,8, což znamená, že je tříčlánková, tři články li-ion v tom jsou, raz, dva, tři, takhle tam jsou, jo, takhle. A ta vlastně, ta by fungovala například s Parksidem konkrétně, by byla ideální pouze do té 12V série. Toho Parksidu nemůžete brát to napětí doslova, že to není jmenovitý napětí, ale je to spíš jenom marketingový počin, dá se říct. 20 V to nemá jako vyloženě vypovídací hodnotu, protože jmenovitý napětí je 18,5 V a maximální napětí je nějakých, co si spočítáme, je tam 5 článků. Jo, 5 článků krát 4,2 V je maximální nabití a to je 21 V. Takže v plném nabití to má 21 V. To X20 to prostě jenom vypadá líp než 18 a proto to tam použili. Teďka ještě jenom k tomu, proč se používají čím dál tím větší napětí baterek, je to z jednoho krásného důvodu. A to je Ohmův zákon. Vy vlastně, když chcete protlačit nějaký výkon, plácnu, máte vrtačku, potřebujete vrtat hromadu děr, a při tom vrtání ta vrtačka odebírá, nebo chce ideálně odebírat 200 W. Když byste 200 W odebírali při tomto napětí, schválně spočítáme, tak byste museli tahat 16,5 ampéry. To je docela dost. Dlouhodobě odebírat z litiovek 16,5 ampéry, to je pěkně ohřejete. Nehledě na to, že tady ty terminály by dávaly hodně zabrat a hodně by hřály, oxidovaly a byly by tam samozřejmě větší ztráty, takže nejen, že by to šlo dřív do kytek kvůli teplotě, ale zároveň by se vám ztratilo strašně výkonu po cestě. Potom po té cestě od té baterky k tomu vynutí toho motoru. Z toho důvodu se přechází na čím dál tím větší napětí baterek. Například běžně se dneska používají pětičlánkový 18V, respektive 21V, a některé firmy přecházejí i na 40V. Například DeWalt si myslím, s tím jejich flex voltage, nebo jak se to jmenuje, Narex a tak dále. 200W, když chceme přenést na 20V, tak jednoduchou matematikou zjistíme, že je to 10A. A to proti 16,5 ampérám je docela velký rozdíl. A 10 ampér je o mnoho jednodušší přenést přes nějaký drátky než těch 16,5. Takže proto se vlastně používá čím dál tím vyšší napětí, protože nářadí má čím dál tím vyšší nároky na energii. Životnost. Když se budeme bavit, já to teďka pozastavím, když se budeme bavit o nikometal hydridových bateriích, například tady mám ze starého Bosche NIMH, jo, vidíte, NIMH, to samý platí i pro NICD, i pro nikl kadmiový. To jsou tyhle ty nabíjecí baterky, které znáte, jsou to baterky do starého akunářadí a některé levné baterky, ty levnější do nějakých hraček nebo kdo to konkrétně z airsoftky. A tohle je technologie NIMH, nickel metal hydrid. Ty se skladují výhradně v plně nabitém stavu, protože když se skladují v částečně nabitém stavu, tak potom strašně rychle stárnou. Jo? Ty baterky zároveň mají hrozně velký samovybíjení a v podstatě po dvou letech se vám úplně vytluče a končí. Proti tomu litiovky. Ty ve stejném rozměru jsou schopní mít až 2,5× větší energii uschovat oproti NIMH. A samovybíjení, no, jestli se vám baterka vybije na polici za 8 let, možná, takže rozhodně lepší. Litiovky, teda
Takže nemáčka se teda skladujou plně nabitý. Lítiovky v dnešní době, která je samozřejmě jiná, se skladujou trošku jinak. Skladují se polovičně nabitý, to znamená na jmenovitým napětí v některých případech. V tomto případě se můžeme schválně podívat, tady se píše 20 V. To není jmenovitý napětí, to je prostě, jako jo, dá se to být jako jmenovitý, ale jmenovitý napětí těch článků, jestliže to je moderní lithium, což je, tak je to 3,7 V na článek krát 5 baterek v akupeku. A to je 18,5 V. Chceme-li baterku dlouho skladovat, a to fakt dlouho, třeba rok, tak ji nabijeme na 18,5. Můžeme se být jistý, že po tom skladování ji vytáhneme, nabijeme, dáme ji do stroje a ta baterka bude málo opotřebovaná stářím. Když ji budeme skladovat vybitou, tak ji samozřejmě bude klesat kapacita, bude ji stoupat vnitřní odpor a baterka vám toho tolik potom neutáhne. To samé, když ji budeme skladovat plně nabitou. Ohledně životnosti je tu ještě druhá věc, já opět udělám střih. Tak, ohledně nabíjení je pro tu baterku určitě lepší, když ji nabíjete nižším proudem. U těch starých nikometal hydridových tam platila jedna taková zákonitost, nebo vlastně dvě. První, že při nabíjení hrozně topí, a to fakt strašně. Oni ty nemháčka byly schopný protopit polovinu, nebo až polovinu, běžně tak třetinu, čtvrtinu výkonu, který jste jim dodali. Takže oni v podstatě, to byl takový přímo top. A ty energie, která se tam vážně uchovala, tak ty bylo o hodně méně jste tomu dali. Jo. Zároveň tam byl takový trik, když jste z těch nemháček chtěli dostat maximum, například se to běžně dělalo v modelářství, tak jste je nabíjeli šíleně vysokým proudem a pak jste do nich nacpali trošku víc energie než normálně. Jo. Tohoto platilo pouze u starých nemháček. Litiovky vyžadují o hodně větší opatrnost hlavně, kvůli tomu, že mají absenci tak trošku té samoregulace napětí, proto se i musí balancovat, o tom si potom povíme. A vlastně, co jsem jenom chtěl říct, že pro tu baterku je šetrnější ji nabíjet nižším proudem. Tohle to je nabíječka z obyčejný zelený vrtačky. V té byla 2 Ah baterka. Tohle nabíječka nabíjí 2,4 Ah. 2,4 Ah. Potom například k Akuflexe, která má 4 Ah, tak tam byla, tuším, 3,5 Ah nabíječka. A tady ta, tak k performancu, k tomu novému performancu, který naštěstí už má kompatibilní baterky, proto jsem do něj taky šel, tak ta nabíjí 4,5 Ah. 4,5 Ah. Co je šetrnější? Vždycky menší proud. Takže pokud máme na to nabíjení například celou noc nebo celý den, je dobrý tu baterku spíš dát do té nejslabší nabíječky a ta baterka se tím tak neopotřebuje. Věřte mi, už jsem se takhle hodněkrát spálil, lionky jsou na nabíjení hodně náchylný, co se týče životnosti. A v podstatě jste schopný jí tím prodloužit životnost a to docela vodost, když ji budete správně nabíjet. Jo. Takže tohoto k nabíjení, tak já zase udělám střih. Ne, vlastně ještě jedna věc. Já třeba pro účely diagnostiky zdraví článku používám modelářskou nabíječku. Tahle konkrétní stála tuším asi 1600. A udělal jsem si takovouhle redukci z adaptéru Parkside, jaký známe, s USBčkama a tím slabonkým 0,5W světlem. Jsem si tam přidělal konektor a jsem schopný to nabíjet z tyhle ty nabíječky a jsem schopný tu baterku tak trošku zdiagnostikovat a zjistit její parametry, jestli už třeba není náhodou špatná a tak dále. To samozřejmě dělat nemusíte, to je jen takový můj bastl. Vám bych doporučoval nabíjet tou co nejslabší, pro tu životnost určitě. Tak, já teďka udělám střih a přejdeme na další část videa. Tak další část videa používání jinde. Tady vlastně jde o to, že máte například nějaký starý stroj, v tom případě to je nějaký úplně fakt 100 let starý Black Decker,
a chcete ten stroj pořád používat, protože je prostě funkční, jo, ale baterky k němu už jsou dávno mrtvý a nejste schopný je sehnat. První možnost je repase, tu se taky popíšeme, aspoň trošku. A druhá možnost je adaptér. Běžně se na 3D tiskárně tisknou adaptéry pro různý nářadí na baterky Parkside, protože jsou hrozně levný. Já vlastně něco podobného, něco a trochu víc ghetto jsem udělal kdysi s touhletou vrtačkou. To byla moje první vrtačka, vyhrabal jsem ji někde prostě ze šrotu. A přidělal jsem si k ní tadyhle dvoulinku a napájal jsem ji z olověné baterky anebo z laboratorního zdroje. Jo? Takový hodně ghetto řešení, hodně takový blbý, řekněme, ale fungovalo to. Udělal jsem s tím fůru děr, fůru závitu. Až na to, že jí hrozně smrdějí uhlíky už po té době. Takže teďka k tomu. Starýmu nářadí vlastně stačilo jenom napájení a už se prostě, a už to prostě běželo, točilo se a tak dále. Novýmu nářadí. Nový nářadí to si hlídá. Hlídá si teplotu. Jo. Místo to tady snad se to neskutálí. My si můžeme všimnout. Například u toho devátého to je vidět velice dobře, že má dva výkonové piny plus a minus baterky a jeden takovej malinký čuflik navíc. Pak se to má taky až na to, že má stejně velký. K čemu to je? To je teplotní snímač neboli termistor a ten je v té baterce umístěný. My si ho můžeme ukázat. Nebo nevím, jestli bude vidět. Tady máme rozdělanou Parkside-ku a tady je termistor. Jo. A ten nám vlastně hlídá teplotu té baterie a běžně to je tak, že ten termistor, to je vlastně dvouvývodová součástka běžná a v případě Parkside i většiny nářadí ten termistor je připojený na nějaký z tady těch dvou komunikačních pinů. Je to konkrétně ten pin vlevo. Takže ten termistor je spojený jednou svojí stranou s mínusem a druhá jeho strana je připojená sem. Můžeme krásně určit podle toho, že tady ta vrtačka si od ní bere signál. Jo? Ten termistor tomu vlastně stroji říká, můžeš běžet, můžeš odebírat proud, baterka není horká. Kdyby byla baterka horká, tak stroj to utne. U baterek Parkside jsem změřil, že ten termistor má v pokojové teplotě 10 kOhmů. Takže to znamená, pokud byste například někdy chtěli používat vrtačku Parkside z nějakého laboratorního zdroje a tak dále, tak potřebujete jí dát těch jejich 10 kOhmů, který ona chce. 10 kOhmů mezi mínus a ten termistor. To jsem se ostatně ověřil, fungovalo to i u zelený řady vrtačky a tady to bude fungovat 100% taky, protože ty baterky se takhle prostě chovají. Tak. Na tohle se teda musíte dávat bacha. U novějšího nářadí, který si to hlídá, si musíte prostě vzít tu originální baterku, změřit si ten odpor a ten odpor potom tam případně nějak dobastlit. Já teda tohle je trošku i jako návod, takže musím říct, že všechno děláte na vlastní nebezpečí a neberu vlastně zodpovědnost za nějaké vaše újmy na zdraví, na majetku a tak dále. Jo, všechno to děláte vlastně na vlastní pěst, na vlastní riziko, všechny tyhle ty úpravy. Já v podstatě jenom vám tady dávám návod nebo informace, které by se vám mohly k tomu hodit, protože ty otázky se furt množí a jsou furt vlastně, dá se říct, že úplně stejný. Takže proto vlastně natáčím tohleto video. Tak tady jsme se dostali k tomu používání baterek do jiného nářadí. V některých případech se vyplatí koupit si nový nářadí, třeba zrovna ten Parkside Performance. Ten se vážně vyplatí, to je luxusní stroj, jsem s ním hrozně spokojený. Je třeba dražší než ta zelená řada samozřejmě, protože má hlavně bezkartáčový motor, má výborný sklíčidlo RIM. A má fakt dobrý krouťák, fakt jsem čekal jako něco mnohem horšího a 2000 otáček, jo, takže
Určitě v některých případech je dobrý se rozmyslet, jestli vážně potřebujete udržet v chodu ten starý stroj, nebo jestli se vám neplatí už se koupit něco nového. Takže to bylo používání starého nářadí na jinou baterku, případně zdroj energie. Dostáváme se k repasy. To jsem prováděl, už to provádím o hodně míň, a to z jednoho důvodu. Například tadyhle je Makita. Makitu jsem nikdy pořádně nesprovoznil. Tohle to je elektronika z Makity. Ta prostě nejde repasovat. Ona si prostě musí pokecat s nabíječkou. Ve stroji vám funguje, protože stroj si myslím, že bere jenom tady ten opět teplotní, jo, ale s nabíječkou jak si nepokecá, tak je zle. A k tomu má tady ty komunikační piny. Říkám, Makita mě vážně pozlobila v tomhletom ohledu. Parkside, tam jsem teda nevyčmuchal, jak on to má s komunikací s nabíječkou, protože nabíječka vlastně využívá, teďka nevím z hlavy, vrtačka má ten vlevo, takže nabíječka má ten vpravo, takže nabíječka využívá tady ten pin. Já jsem mu naměřil proti zemi, kolik to bylo, 100 kOhmů proti zemi, proti mínusu měl, ale to samozřejmě může být nějaký pull-up, těžko říct. To bych chtěl vyloženě někoho s datalogerem, s osciloskopem nebo s něčím a zjistit, jestli tam probíhá nějaká komunikace, nebo jestli to je zase jenom nějaká teplotní informace nebo tak něco. To opravdu nevím. Ale repase se každopádně u Paroxida nevyplatí, protože ty baterky jsou tak strašně levné, tuším 400 za 2 Ah a 8 za 4 Ah, to je krásná cena. Teď se to vážně nevyplatí, spíš se dělá to, že koupíte Parkside baterku a z tý, ty baterky vytáhnete a dáte ji do nějakého jiného nářadí. To se dělá vlastně spíš. Ty baterky Parkside, ty články, já tady jeden mám, ty nejsou špatný, jako určitě jsem viděl i lepší, ale parametrama nejsou špatný, za ty peníze to je dobrý. Jo, samozřejmě pokud chcete udělat repas, jako fakt vyloženě repas, tak za prvý potřebujete bodovačku, ať už bodovačku z transformátoru nebo z kondenzátoru, jde oboje. Jde jenom o to, jak často s tím chcete dělat. A potřebujete si i splašit nějaký kvalitní baterky. Jo? Určitě bych to nedělal z nějakých baterek, které jsou vytažené z notebooku nebo z nějaký z powerbanky nebo z něčeho. Protože ty baterky do těch notebooků a těch powerbank nejsou určený na velký proudy. Oni vám ty proudy za prvý nedají, a za druhý ty baterky tím zničíte v tom nářadí. Zároveň nesmíte kupovat žádný šunty. Ten Ultrafire má 260 mAh, jsem změřil. Jo, schválně, ono někdy to je poznat i na první pohled, a někdy ne, protože do nich dávají závaží, respektive písek. Ten Parkside má nějakých 45 přibližně gramů. Tady ten šunt čínský, který má jenom pár miliampér hodin, ten má polovinu, něco přes polovinu, jo? Takže opravdu v ruce to je hrozně znát, teda baterka je kvalitní, která ne, a pokud chcete repasovat, tak určitě z kvalitních článků. Repasujou se teda běžně Nimháčka starý. Tuhleto baterku konkrétně s tím mám dobrý zkušenosti s repasem, až na jednu věc, že jeden článek je utopený tadyhle v tom sloupku a ten občas jde docela blbě ven a taky je na něm přidělaný tohle ten konektor, tohle ty plíšky vlastně, a ten jde dost blbě sundat z té baterky. Jinak v podstatě vám stačí buď to ty pásky a vy to nabodujete, anebo pokud si na to věříte a máte výkonnou pájku, tak se to dá i připájet, ale musíte hodně rychle se správným tavidlem, bez oplachovým tavidlem hlavně, aby vám to neschnilo ty baterky a nevybouchly v případě litiu, a aby prostě se nezhoršily jejich vlastnosti tím zahříváním tou pájkou. Pájet se dá, ale to bodování je vlastně jistější. K té repasy. Tady ta elektronika z Makity. To je ze starší Makity a mohli jste si všimnout, že u toho Parksida
bylo značně víc jakoby spojení vodivých. Když se tady podíváme, tak tady je výkonový mínus, tady je nějaká pojistka přepalující se, tady je první vývod vyvedený, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. My vlastně, když si sem připojíme voltmetr, píp, tak tady naměříme napětí jednoho článku. Když půjdeme tady minus a tady plus, tak změříme houby a to píchnu jinam. Změříme, že první baterka má 4,1. Můžeme změřit druhou, třetí, čtvrtou, pátou. Jo? Proč to je takhle z toho vyvedený? Protože litiové baterky se musí balancovat. Já tady na to mám takovejhle obrázek. Máte vlastně 5 článků, v tomto případě samozřejmě to ty 3 článkový mají 3 články. Je to vlastně analogicky úplně stejný. A tady v tom případě tady je osazený ten rezistor pro měření proudu a máme tady ty články. A krom toho, že ty výkonové vývody jdou ven z té baterky, tak elektronika Battery Management System BMS si i hlídá ty jednotlivé napětí těch článků. Protože lítia, já vám to ukážu tady, když se vyrobí například baterka, která má 2 Ah jmenovitě, ale jeden z těch článků bude potvora a bude mít jinou kapacitu, tak se to projeví. Při prvním vybití se ten článek s tou nižší kapacitou logicky vybije hloub než ty ostatní, což mu taky moc na té kapacitě nepřidá, spíš mu to ubere víc než těm ostatním, ale při nabíjení zase vlítne o hodně vejš. Je, tady jsem dal chybku. 4,1. Jo. Takže tohleto mu taky dost horší kapacitu. A bude se to furt zhoršovat a zhoršovat. Ten článek bude mít třeba 1500 a po nějakým třeba stim, no ono možná dřív, nabití, vybití, to půjde od 2,5 do 4,5. A ta baterka se, jakoby dá se říct, z chemického hlediska se vlastně vylágruje. A v lepším případě vyteče, v horším případě se může nafouknout a bouchnout. Z toho důvodu se dávají balancéry. To jsou tyhle ty vývody navíc. Ten balancér je vidět i tady na tom, a co on dělá, že on vybije tu baterku, která je nabitá až moc. Takže v tomto případě při nabíjení on ji omezí napětí tak, že jakmile dosáhne 4,2, tak na tom už zůstane a pak už ji bude jenom malinko vybíjet tak, aby i ty ostatní stihly dojít na těch 4,2. Takhle funguje balancér. A logicky potom po nějakých cyklech to nebude tak strašně špatný a jakoby vykompenzuje, aspoň při tom nabíjení vykompenzuje tu nižší kapacitu. A ta baterka se nebude dál zhoršovat a zhoršovat. Takže co je k tomu battery management systém? Co třeba jsem si všimnul, že Parkside nemá, nebo možná má, ale nevšiml jsem si toho, tak to je shunt resistor pro snímání proudu. Ten má například Makita v novějších verzích až a má ho jako na solo destičce, nevím proč to má takový modulár, možná kvůli ohřívání, aby se to neodpájilo všechno kolem. A ten je pouze pro snímání vlastně protikajícího proudu tím akupekem, aby elektronika případně mohla říct tak a dost. Potom nás baterky vede informace o té teplotě, to je pro ten stroj, a potom většinou jde ID pro nabíječku. U Makity je ID celý tohoto žlutý a je to docela hnus, co si budeme. Hodně mi to potrápilo. Tady jenom mám vlastně náhradní schéma baterie, že abyste věděli, že baterka není úplně ideální zdroj, ale samozřejmě se stoupajícím proudem, který z ní odebíráme, tak jí klesá napětí. Vlastně náhradní schéma pro tu baterku by bylo takovýhle, že vlastně baterka má v sérii odpor. Ten se taky běžně udává jako sériový odpor, jako SR nebo IR, jako interní odpor. A samozřejmě čím nižší hodnota, tím líp. Například nízkou hodnotu vnitřního odporu mají Sony VTC5A, VTC6, LG HG2, Samsung Inner,
30Q a tak dále. To jsou baterky, které mají nízký vnitřní odpor a jsou právě dobrý, když něco repasujete, nějakou baterku. Jo. Když ale repasujete nikl metal hydridovou baterku, tak si musíte rozhodnout, jestli využijete svoji původní nabíječku nebo ne. Protože když chcete zachovat svoji původní nabíječku, tak nemáte jinou možnost, než jít zase do NIMH. Bude ta nabíječka prostě umí na NIMH. V praxi to vypadá, takže si koupíte, tuším, že to bývají 2/3 C, ty články, běžně tady v tom nářadí, vy si je koupíte, nabodujete je, případně napájíte, na těm NIMHčkám to až tak moc nevadí, ta teplota, a šupnete do toho peku a běží to v pohodě. Jestliže chcete je předělat na litiový, tak tady bych byl hodně opatrný. Za prvý se podle napětí musíte rozhodnout, co zvolit. Tady ta baterka je 14,4 V. Což znamená, že nám říkají pravdu a nejmenovitý, jinak by to byl nějaký podobný zaokrouhlený pojem jako 20V. Takže 14,4 děleno jmenovitý napětí je 1,2 V. Takže tam je 12 článků. Těch 12 článků bude mít při plném nabití kolem 1,45 V. Takže jsme došli k závěru, že pracovní napětí je 17,4 V. No, kdybychom vrtačce, která je na takovýhle napětí maximálně, píchli tady toho Parkside, který by jí dal 21 V, tak ta vrtačka bude hodně topit. Je možný, že motor se i nasytí a bude dělat vyloženě, a bude to spíš přímo top, a opotřebují se uhlíky a tak dále. V některých případech té vatačce to nevadí, v některých jí to hrozně vadí. Takže tady bych doporučoval zrovna pro tenhle ten případ osadit nejspíš 4 lionky. To máme 4×4,2 a to je 16,8. Jo? Jsme hodně blízko. Takže v případě, že byste chtěli repasovat třeba 14,4 na lionky, tak 4 budou nejlepší. Tady by se možná vešly 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, možná do dvou pater, těžko říct. To samozřejmě je podle fyzických proporcí té vaší baterky. Jenom upozornění, kdyby vás to napadlo repasovat tu baterku vlastně tunim háčkama, tak nepoužívejte běžný nabíjecí baterky. Ty k tomu nejsou určený, ty vám dají, já nevím, 2 ampéry a pak končej. Jo? To určitě vám nedá těch 10-20 ampér, který chce vrtačka. Jo? Ani náhodou běžný nabíjecí baterky. Fakt jsou k tomu potřeba modelářský, třeba tady ty XCell, ty teda nejsou buchví co, ale, no, ale jako dají velký prout, no. I když mezi modelářskými NIMHáčkama patří spíš mezi Čínu nekvalitní. Takže to bylo k balancingu, k baterkám, jo, nabíjení, když to překopete na lionky. No a máte možnost buď tu nabíječku rozdělat, když v ní bude trafo, tak prostě vyházet tu elektroniku, nechat tam jen to trafo a tyhle ty terminály a udělat si tam nějaký vlastní stabilizátor s proudovým omezením samozřejmě, a nebo druhá možnost nabíjet to externě, například přes modelářskou nabíječku, to už jsem tady ukazoval, a určitě, když jakoukoliv baterku nabíjíte jakoby neodborně, ať už baterka nebo nabíječka jsou neoriginální, tak doporučuji nějako aspoň sledovat tu teplotu. A od toho jsou dobrý třeba právě ty modelářské nabíječky. Ty se pohybují opravdu od 1000 po nějaký 2000, seženete možná i levnějc nějakou čínskou kopii IMAX B6, která v nouzi možná poslouží. I když já jsem s tím měl velice špatné zkušenosti, tak některým lidem to i funguje. Jo. A vlastně ty modelářské nabíječky mnohdy umějí, když se mi to pokusí rozzipovat, nepokusí, mnoha nepovede. Jo. Tak tohle je vlastně externí ten teplotní snímač, který se připojí k nabíječce a ona si neustále monitoruje tu teplotu té baterie. Takže vy nabíjete nějakou baterku a na jednu z těch baterek z toho akupeku přidáte tady ten snímač teplotní. A pak vlastně při nějakým velkým zahřátí, co se dá nastavit, jaká teplota, tak ta nabíječka to nabíjení ukončí z těch bezpečnostních důvodů. Tak, to bylo k tomu vlastnímu nabíjení.
Samozřejmě, když ten akupek nabijete poprvé, tak je dobrý ještě mu připojit balancér, aby nabíječka případně vybalancovala nějaký rozdíly, protože ty baterky nemusí vám přijít například z Encon NL, což je holandská, jo, Netherlands, holandská stránka, tak tam si objednáte baterky a můžou být třeba různě nabitý, tak aby to potom neudělalo nějaký malý problémky, tak je dobrý to první nabití udělat vlastně s balancérem. Tak to by bylo k videu o baterkách. Já příště, až mě přijde stativ, protože už mě teda hrozně bolí ruka, levá ruka, tak až mě přijde stativ, tak já bych udělal videa vyloženě z testování nářadí, protože tomu potřebuju dvě ruce. Tak doufám, že jsem to tady v tom videu a i v tom předchozím, v tom stručným, nějak trochu osvětlil tu problematiku, aspoň základy, jo. Já například dělám, tadyhle to je, já nevím, akupek starý, asi 2-3 roky, jo, a je to akupek na míru, vlastně ze 4 1850 z těch litiovek, a je to konkrétně, že se vejde do pažby airsoftový M4, do crane pažby, úplně přesně na milimetry, jo, takže občas dělám takovýhle speciality. U makety jsem se teda spálil, u Boše třeba vůbec, ten byl v pohodě, nebo u notebooku a tak dále. Je to vždycky o tom štěstí, no. Každopádně otázka je, jestli taky, když se podíváte na cenu baterky, jestli není lepší si koupit tu hotovou baterku, vzhledem k tomu, že s tou repasí máte přeci jenom nějaký starosti a můžete si nějakou neodbornou chybou nebo prostě běžnou chybou, nějakou banalitou poškodit ten stroj, který může samozřejmě převyšovat dalece cenu té baterky, což bývá tak. Možná u starých devaldů to bylo obráceně, u těch ještě na něm háčka, a teďka rozhodně ne, jo, takže vždycky na tom to zvážit, jestli budete štrachat například vnitřnosti z Parkside a strkat to tadyhle do Boše minus jeden článek, nebo jestli se na to radši nevykašlat a nekoupit si novou vrtačku, a nebo jestli tam nedat ty nemháčka, co tam vlastně původně patří. Je to vždycky na vás, samozřejmě já neberu odpovědnost za žádný vaše újmy, který si způsobíte nějakou neodbornou manipulací, neodbornými zásahy, to všechno je na vaše triko, je to vaše nářadí, je to vaše rozhodnutí, jak chcete, ale samozřejmě my jsme takovej národ bastlířů, my jsme schopni si poradit vlastně v každé situaci, improvizovat, takže je to rozhodně dobrý znát tyhle ty informace, protože lidi se po to prostě furt zajímají, furt se ptají kolem dokola, furt na ty samé věci, furt se ptají na to samý, dá se říct. Tak potom jsem udělal tady to video plus to předchozí pro ty lajky, abyste věděli, abyste se už nemuseli furt ptát. Tak to bude pro dnešek konec a uvidíme se v nějakém příštím videu, kde budu testovat už vyloženě stroje a nářadí. Tak čau.